Teď boyfriend? Ne, chci girlfriend. No, tak jak už. Nepij to samotný. Hej, jako já to nedávám. S tím lítěm. Tak jo, takže zdravství jsme tu nového videa, dneska jsme u Nikdy jsme. Nikdy jsem, nikdy jsme, no. Nikdy jsem. Tady s Ilčou. Budeme, jelikož nemůžeme pít alkohol, tak je nám prostě míněk 18, chápete? Jo, no, to tam dáš. Minus 18, takže máme tady monster a budeme to míchat s mlíkem, hej? Easy, medium, hair, dáme si header. Hej, tak tohle je dobrý, vole, ty header. Oh. By the way, máme ještě tři monstry. Ne. No, asi mě není méně monstru, nebo? No to ne, vole, chci víc toho monstru. Ne, Matěj, ne. Matěj, dělá. Nebo je to ne? To já nepozřu tohle. Je není tam alkohol v tom. No to ne. Do, a co, dej si, přidej si to mlíko, vole. Víc jsem tam vlastně nějak tobě. No tak mi přijde. No tak si přijde monstra, aby to bylo stejně, vole, že? Kamo, ty máš méně, vole. Ještě jak to hraje? Když si to dělal, tak se napiješ. Když si to dělal, tak se napiješ. Jo. A kde jsi to bral? Dej ty, tady třeba. Jo, medium, jo. No. Tak takhle. Aj, ale tak to už je 15 plus, hej. To nevadí. Aj, ale počkej, medium je pro ty, pro střední věk. No, vole, tak tady máš, jo. Ale dáme medium. Medium, to nemáš, máš to easy. Nikdy jsem nedělal pranko. Já vím, já jsem si ale takovou taky žíznivou, že jo? No to ne, vole, hodí, to ne, jako, to ne, ty vole. Co je nahoře? Hej, nevidím, vole. Tak jo. Tak jo, nevidím. Hej, víš, tak já ti podržím vás. Dobrý. Ty jsem měl tohle. Nechci. Kamo, to smrdí, jak skřený vajíčky. Nevřiš na pil, vole. Na ex, kámo. Celý, no to ne, no to ne, vole. Každý kolo. No to ne, to ses posral. Tak můžeme míchat, jakože jednou, tohle jednou tam. No to ne na ex, no to ne. Tak většího loka, jako si dám, ale na ex ne, vole. Ne, na ex ne, na ex já to nedělám. Tak pojď, no ne, se, tukni. Ne, to ses posral. Tukni. Ale jenom malýho, vole. Já si nedám, no to ne, vole, to já nedám, no to ne. To já tady... Kamu, já tady budu pít do večera, vole, to ne. Dobře, to není, není cítit ta chudníka, ale... No ne, hele, je prostě jenom lok, jako. Já jenom lok. Ty se jenom lokni. Tak jo. A to si rovátku do hovidej. Když jsem nedostal friendzone. Tak se nám by... Já ne, no. Kamo, nebo možná já, jo? Já, jo! Ex? Pičo, to je hnusný. Ne, to nejde hnusný. No, dobrý. Jo? No, dobrý. Teďka jsem mluvil. No, tak to mi berdáš. Ty! Je to hnusný, jak debil třeba. Počkej, já jsem si... No, teď. Moj! Já jsem si měl dát kamlíko. To nevadí. Nikdy jsem nesáhl klukovi na zadek. Komu? Komu to bylo? Jako jak má to na zadek? Bere se nám pásnit. No, asi jo, no. Uf, my ass, nebo jako... No, jako, no. A co? Komu? No, no, no. Komu? Jako, pálkl jsem jen už, jo? Jo, jo. Kamu, začíná to být čím dál tím hnusnější. Dobrý, dobrý. Začíná to být čím dál tím hnusnější. Koukáš, mám skoro vybitou baterku. Jak to? Tam se to vlastně. To si děláš prdel. Tak dáme ještě jeden vlog, chápeš? A potom to dáme napít. Nikdy jsem nekritizoval to, co sám dělám. Počkej. Nalej. Hej, kdybych mi seškrábl tohle, tak to vypiju na X. Tak to seškrábl, mě to kýpla. Tak ale mi dejš dočku nebo? Počkat, ještě vyplachnu těm díkem. Ty vole. Ale tak chce exovat, už to vnitlo. No, ne, já teďka mám tohle, čo?
A jenom takhle. Nic nedám, protože nic. No. Můžu z ní váček takový. Pajdem. Kamo, já nevím si, kamo, co jsi kritizovala mi pověz? Pověz mi, co jsi kritizovala. To, co sama děláš. Vy jako na Monster, nebo co? Okej. To je všechno snad. Kamo, říkej. Ty vole, třeba když s někým, jo, když třeba jsi online a neodepisuješ. Jasný, no. Známe. Mm. Tak, co ty? Tomíko je už hnusný. Je? Ona je sama o sobě hnusný. No ježi, jo. Hej, Tomíko je prošený. Nikdy jsem nesral nikdy jinde, než na záchodě. V plenkách se nepočítá. Já bych byla dobrou otázku. Jo, bych byl. Hej, jako všude. Ale tak počítá se, když jedeš auto, vole. A ty když nemáš kam jít. Počítá se to, když se vsadíš jako malá, vole, s klukem, že to... Počkej, jako, že bylo... půjdeš ven, vole, hej, tam, hej, tam, jo, to bylo, když jsme šli ze školy, prej, ty se tady nevysedeš, vole. A prej, a hej, ne. Nikdy jsem neběhal doma na hatý. Cheers. Proč asi, že jo? Když ti holka sebere tvý kalhoty. Tak jo, teďka jsem dostřihal video a pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte zanechat like. Doufám, že mi dáte komentář, budete ho sdílet na všech sociálních sítích. A zaspěte tím celý internet, aby se náš kanál dostal do ostatních koutů České republiky. A jo, pokud mě ještě nesledujete na Instagram, tak určitě začněte. Jak nemáte odběr, tak ho tam určitě dejte, ať vám neunikne žádné další video z originálních kontentů. Jo, já se s vámi loučím a ahoj.